Ve středu 5. února se v kinosále multifunkčního centra uskutečnila od 18 hodin cestopisná přednáška Tomáše Černohouse na téma Palestina a Izrael. Přednáška pojednávala o pozoruhodných cestách studenta mezinárodních vztahů Masarykovy univerzity Tomáše Černohouse, které by neměly zůstat zapomenuty. Poutavým vyprávěním doprovázeným řadou fotografií zažili návštěvníci této přednášky dobrodružství na kole úrodnými poli, svěžími lesy, vyprahlými pouštěmi, horami a proláklinami Izraele a Palestiny. Podívali se do míst, kam se na bicyklu vydá málo kdo a pocítili blízkovýchodní konflikt a napětí. Pěšky navštívili posvátná místa gruzinského Kavkazu či pomocí stratosférické sondy nahlédli na okraj naší planety. Cestopisná přednáška Odysea tak dokázala pozorné diváky zavést do míst, ve kterých se tají dech. Součástí přednášky byla také výstavka předmětů souvisejících s místy, o kterých pojednávala.